nějak všichni z rodiny, my jsme tam i bydleli, takže chodil jsem tam vlastně do školky, do školy. To tak nějak vzniklo z toho, kde člověk žil. Snadili mi to, že kdykoliv si ho můžu jít teďka zahrát a baví mě to. Nedokážu říct, jestli to pomohlo v hokeji, možná, že trošku, jo, ale píše dobře, když je člověk komplexní a může si zahrát cokoliv, no. Jak mládí, tak později. To jsem věděl od začátku, co jsem vlastně průběžně dělal ty ostatní sporty, tak jsem věděl, že hokej pořád v tom byl číslo jedna a tím, že vlastně ty dva sporty byly spíš takový letní na tu dobu, tak to vlastně nějak moc nezasahovalo. A jinak, co je hokej, jak jsem to viděl vždycky, že je prostě nejvyšší, že je číslo jedna pro mě. Já jsem vždycky chtěl dávat góly, nebo dá se říct, že dávat góly, no, takže já jsem vždycky hrál v útoku nebo na ně nahrál. Byl náročný, já jsem si zahrál i v první lize, ale každý přechod je náročný, je to bylo z těch devátých tříd, nebo jak to tenkrát bylo, do dorostu, potom do juniorů, tak každý ten přechod je těžší a takže tak nějak člověk se to musel uhrát a zkusem vybojovat nějaký to své místo a já jsem ho nikdy nějak moc nedostával, takže o to bylo těžší a na druhou stranu to pomohlo do budoucna, no, že člověk si to musel hrát a pak si to třeba i víc vážil, nebo to víc chtěl a tak dále. Tak aby pravdu řekl, tak si to úplně nějak nepamatuju, ale vždycky, když je člověk někde novej a hraje s lepšíma hráči a někam přijde, tak je samozřejmě trošku nervózní a je to tak nějak o tom, než dá člověk ten první gól, nebo než se mu začne trošku dařit, než cítí tu důvěru toho trenéra a zapadne do toho mančastu, že tam je stabilní, tak pak když to v tom hráči je, tak ten výkon samozřejmě jde nahoru. Takže já si pamatuju na takovéto paběrkování mezi Ačkem a juniorama nebo první ligou a to samozřejmě není příjemný, takže tady to období musí člověk překonat, aby nebo se co nejrychleji zapracovat to Ačka, ať výkonama, tak říkám, jak si získá důvěru toho trenéra, tak už je to lepší. Ten začátek je hodně v hlavě, že se třeba člověk bojí hrát tu svoji hru a říkám, v jiném prostředí, takže je to o tom se dostat do toho týmu. A když je člověk mladý a je tam stabilně, je to dobrý hráč, tak pak ty výkony jdou rychle nahoru. Snažím se, nebo všichni se snažíme, no. Ale uvidíme, no. Tak spíš bych chtěl, aby dělal, co ho baví a ne nějak to tlačit přes něco, když by to dělat nechtěl, takže spíš má takovou volnou ruku, že může zkoušet a dělat, na co má chuť. Pojď hrát hokej, protože je to velká zábava, poznáš spoustu zajímavých lidí, možná i kamarádů na celý život a rozhodně je to lepší, než trávit čas doma u televize nebo na Facebooku.